visto l'uomo. Messicolo. To pohodlný fialový lehátko, nebo takový stovku. Tak
nechám stovku a můžu ho nechat poprostit stranou. To je s těmi kuličkama, že jo? Díky. Jo. A se až budu vrátit, tak se tady ho díky. Na co? Kde? Zítra. Tam je Vlato, on furt kouře to dělá. Thank you.
se identifikujeme. Что, показать я? Ну, покажи. Вот. Thank you.
Zadobrucenou, možná. Já myslím, že máme na internetu foto, viděl jsem to.
You know, they did that kind of thing. Je to tak. Je to tak. Je to tak. Je to tak.